čili to je přechod z pevné látky rovnou na plyn. A ten opačný, ten zase na zpátek, ten zpátek, tak tam proto nemáme zvláštní název, čili používáme den, že jo? Čili desublimace. Takže desublimace. Desublimace, jo? Takže to jsou ty jednotlivé přechody mezi těma skupenstvíma, přičemž si můžeme k tomu napsat, že jako zvyšování té energie, jo, čili pro přechod, můžeme si napsat, že pro přechod látky do vyššího stavu, to znamená pevný kapalina. Kdo je tady šéf? Čili při pohybu tady na tom schématu zleva doprava musíme dodávat teplotu, ano, čili tady dodáváme teplotu, dodáváme energii, tady odebíráme, tady to uvolňujeme energii, jo? Čili při přechodu látky do vyššího stavu je nutno dodat energii, energii. Co se natáčí? To znamená zářad, ano, zářad, můžete si to, jo, když to bude pevná kostka ledu, zahřejeme ji a ona se nám rozteče na tu kapalinu, pak to dáme do hrnce, ohřejeme na teplotu varu a ono se nám to uvolní jako v rámci jako páru. No? A naopak, když tu páru začneme schlazovat, čili kondenzovat, víte na okýnku, že jo, když vlastně v autáku, když máte chladno a tak z toho ovzduší nám to kondenzuje a zamlží nám toto okýnko a kdyby ještě jsme s tou teplotou klesli s tím zamlženým okýnkem, tak nám zamrzne. Čili tenhle pohyb je, dodáváme teplo, jo, takhle, doprava dodáváme teplo, doleva. Takže při tom přechodu doprava na ty vyšší stavy dodáváme energii, naopak při přechodu z toho prava doleva, tak se energie uvolňuje, jo? Při přechodu energie uvolňuje. To nechceš! Jo, čili ochlazování. Ochlazování, no. Čili to je princip, těch změn mezi skupenstvím. Je to při přechodu něco. Látky do vyššího stavu, no. Ne, přechodu opačném se naopak energie uvolňuje, jo?
0 stupních turné a mění se na led, že jo? Naopak při 100 stupňů se nám splňuje, čili přechází k páru. Zajímavé je, že když vlastně že ta teplota toho přechodu je tak dlouho vlastně než